Pamatuješ si, co máš říct? Jo, pojďme na to. Jenom mě poslouchej a já ti pomůžu. No tak, já vím, co mám říct. Jen mám pocit, že potřebujeme, já nevím, aby to bylo zajímavější. Oho, co kdybych zaspívala písničku? Bys věděla, co chci říct? Protože tě znám, ale prosím nespívej, tohle je důležité. No víš, lépe se vyjadřuj skrze písničky. Ale život není muzikál za to. Ale mám tu jiné nápady, co říct. Ty zvýrazněný jsou ty nejlepší. Všechno je zvýrazněný. To je obrázek? Ano, to je šťastný konec, vidíš? Všichni se smějou, jsou šťastní v nebi. Nemyslím, že je to tak jednoduchý. Jenom prosím, řekni to, co jsme si spolu nacvičovali. A hlavně nespívej. Dobře, fajn. Spolehnu se na své skvělé improvizační schopnosti.